Základní část NHL je za námi a my díky tomu můžeme si zhodnotit všechny série playoff. Vítám vás u podcastu Forček. Mé jméno je Jaromír Mévald a společně se mnou je tady komentátor stanice Nova Sport Roman Jedlička. Ahoj, já tě zdravím. Ahoj, dobrý den. A bývalý skvělý útočník v NHL i v národním týmu Aleš Kotalík. Dobrý den. Dobrý den. Pojedeme od začátku a pojedeme rovnou na plný plyn, protože dneska tam máme 8 sérií, nemůžeme se vůbec zastavovat. Začneme rovnou sérií Colorado versus Los Angeles Kings. Colorado Avalanche versus Los Angeles Kings. Já jsem si to tak osobně pojmenoval jako McKinnon, Nečas, Makar versus kdo? Já vím, je tam. Versus rozloučka Andřejho Kopitara, bych řekl, že to je taková jeho... Asi to řeknu teda na začátek, je to jeho poslední série, si myslím, protože jestli máme hledat favorita v téhle sérii, tak si myslím, že je to jednoznačně Colorado. Přesně ty jména, který si vyjmenoval, tam budou hrát prim. Jsem zvědavý, jak zachytá Darcy Kuemper proti svému bývalému týmu, kde vychytal tenkrát Stanley Cup, ale myslím si, že ani on si nezastaví tuhle útočnou sílu, která se na něj povalí. No a co ty nové přírůstky? Máme tam Artemi Panarina, který vlastně přišel v průběhu sezóny z New York Rangers. Má vůbec šanci jako se postavit těmhletěm třem, o kterých jsem mluvil? No tak má, samozřejmě tam jako ze strany Los Angeles určitě ví, proti komu nastupujou a jakým způsobem zvolí vlastně ten systém. Budou určitě chtít eliminovat tyhle ty hráče, jak Nečiho, tak McKinnona, Makara, prostě určitě se na to připravují teď. A na druhou stranu LA má rozdílový hráče. Nejenom Kopitar, samozřejmě legenda klubu, ale jak si zmínil Panarin, je tam Kempe, Švéd, Quinton Byfield, mladý kluk, prostě střelec. Vzadu Doudy, že jo, prostě tyhle kluci už taky mají něco za sebou a rozhodně si nemyslím, že by to bylo jakkoliv jednoduchý pro Colorado. V kolika odhadujete, že Colorado půjde dál? Ježiš, to je tak strašně těžký. U některých sérií je vůbec těžký říct, kdo ji může vyhrát, protože to se pak jako může stát cokoliv NHL a viděli jsme to v předchozích letech. Já si myslím, že to je série, která může skončit v 5-6 zápasech. Za vás? No velmi podobně, tak samozřejmě myslím si, že já věřím, že Colorado postoupí, že jo, máme tam prostě želízko v ohni. Ale jednoduchý to nebude, řekl bych, že LA 1-2 zápasy udělají. Uvidíme, jak se ta série rozběhne a pak budeme chytřejší. Jeden z mých velmi oblíbených hokejových komentátorů, který je pisálku vlastně, Sean McIndoe, predikuje, že tato série bude jedna z těch, kdy Los Angeles vyhrajou první zápas, začne se hovořit o tom, Colorado to bude upset, co kdyby jako prohráli v 7 zápasech, to jako vyhráli na půdě Colorado, zajímavý. No a pak Colorado je přejede 4 zápasy v řadě. Asi má nakoukaný ty předchozí ročníky, myslím, že tam byla série, kdy LA vedli 2-0 po 2 zápasech v Edmontonu a pak tu sérii prohráli. Já myslím, že jsou rádi, že už nehrajou proti Edmontonu, ale jako moc si nepomohli tím, že mají Colorado. Pojďme k další sérii, která se tak trochu jako z těch celých 8, co jako máme v prvním kole, se tak trochu dá označit jako předčasný finále. Dallas Stars versus Minnesota Wild. Tahle ta série má naprosto jasný jako hvězdy už dopředu, protože to bude pochopitelně Mikko Rantanen versus Kirill Kaprizov, Miro Heiskanen versus Quinn Hughes a spousta jako dalších hráčů, kteří se tam na sebe můžou názit. Jake Ettinger versus podle toho, kdo bude chytat teda Minnesotě, ale tam to je skoro jedno, tam prostě oba dva chytají dobře. Je to i pro vás předčasný finále? Je to jako zápas, na který se z těch prvních sérií nejvíc těšíte? No, tak já začnu tady. No, asi řekneme to samý, veď? Že to mělo přijít později, tenhle zápas. Taky no, je to samozřejmě ta série trošku oběť toho systému, který tam vlastně v současné době funguje, že jenom vítězové divizí hrajou s těma divokýma kartama a vlastně pak ty druhý 2 v divizi hrajou mezi sebou. Zrovna tady ta divize je tak silná, že se potkává vlastně druhý a třetí tým konference a já si myslím, že by to tak být nemělo, že by se to mělo vrátit zpátky, hráči se to myslí, ale Gary Bettman evidentně si myslí, že to je skvělý a že to přináší mnohem víc. Nicméně ta série, samozřejmě těžko se predikuje cokoliv. Těch hráčů je tam spousta výborných na obou 2 stranách, jo, nebude to jenom o tady těch, co byli jmenovaní a samozřejmě golmani budou velmi důležitý a vidím to taky jako nejvyrovnanější sérii možná z toho prvního kola, která jako očekávám hokej na úrovni jako finále třeba.
Romane, já očekávám, že ty budeš mít kruhy pod očima z této série, protože to protáhne jako určitě do prodloužení minimálně jeden z těch zápasů. Uvidíme. Jako v každém případě nejenom hokejově to bude zajímavá podívaná. Já už jsem to tady vlastně říkal, souboje Minnesota a Dallasu jsou jako hodně vyhecovaný. Vzhledem k tomu, že v roce 1993 Dallas sebral hokej Minnesotě a odvedl si ho i s názvem Stars do Dallasu, takže tam to pořád jako nemůžou překousnout. A bude to opravdu jako strašně zajímavý souboj, jak se říkal, ty jednotlivý jména. Hughes proti Heiskanenovi. Pokud Heiskanen bude hrát, to je pořád game time decision a Dallas vlastně neví, jestli bude moct nastoupit nebo ne. A tím, že první zápas bude odpoledne, nebude dopolední rozbruslení, takže oni to zjistí fakt jako těsně před zápasem. Na druhou stranu, já si myslím, že Thomas Harley je jako fantastický back. Ukázal to i prostě na mezinárodní scéně už. A je otázka, jestli náhodou není jako stejně dobrý, jako je Heiskanen. Takže zase samozřejmě, že by chyběl, ale mají ho kým nahradit. A tahle série je opravdu série, která měla být až ve druhém kole, nebo měla být až ve finále konference. Potkávají se zbytečně moc brzy. Ve chvíli, kdy tyhle ty dva týmy skutečně jsou jako velmi vyrovnaný, i ty bodové zisky na konci sezóny vlastně ukazují, že mezi nimi není zas takový rozdíl, tak ve chvíli, kdy na sebe narazí tyhle ty silní hráči, funguje taková takový ten možná předpoklad toho lajka, že se jako vymlátí takzvaně, že vlastně jako se obouchají jako v té první sérii a pak kdo na ně půjde v té druhé, tak bude mít trochu jednodušší práci, nebo tohle to vůbec jako v NHL jako neplatí a že to je opravdu jenom jako pohled někoho, kdo na to kouká, jako že dva silný týmy, jeden z nich vypadne, ale prostě bude to bitva. A jen tak je třeba si říct, že ty týmy jsou všechny silný, jo? Že prostě když tady ty prostě měly ty sezóny lepší, tak jakákoliv série bude těžká, ale takhle oni to neberou, prostě jakmile tu sérii projdeš, tak na jednu stranu může to jako lajkovi připadat, že budou třeba obouchaný, nebo prostě, že budou unavenější nebo něco, ale ty kluci vlastně v těch hlavách mají jenom to, jak zvládnou ten další zápas. A když tam ta kvalita je, že vyřadíš vlastně ten silný tým, tak naopak ti to ještě sebevědomí zvedne a vlastně cítíš se jako favorit do té další série, takže si myslím, že to jako žádnou velkou roli hrát nebude. Kde čeká Colorado. takže jestli se budou obouchávat v prvním kole, tak ve druhém čeká úplně to samé. Třetí série, Vegas Golden Knights versus Utah Mammoth. Utah, tak mi přijde, že vlastně tak trošku jako je to pro něj takový jistý zadostiučinění, kdy po těch rocích, kdy hráli v té aréně pro 5000 lidí na Arizonské univerzitě, si konečně můžou říct, stálo to za to, jako bylo to k něčemu vlastně tato ne úplně třeba slavná jako část naší minulosti, naší historie, i když mělo to svý kouzlo, teda musím říct, i pro mě i ty záběry z té školní vlastně nějaký půdy, to bylo hezký. Nicméně, čistě na první pohled, je to takový jako zápas zkušenosti versus zdravýho mládí. Zkušenosti je na straně Vegas, protože tam skutečně jako jsou hráči, kteří buď už ten Stanley Cup mají, anebo jsou to hráči, kteří jsou jako natolik zkušený vlastně. Mitch Marner to už taky není žádný mladík. Takže si můžu vlastně říct, ano, my máme nahráno, my vám to jako ukážem. Oproti tomu Utah Mammoth, tam jsou Clayton Keller, tam jsou prostě Logan Cooley, tam jsou hráči, kteří jako vlastně jsou pro mě, aspoň, jsou vlastně taková nastupující krev v NHL. Jak vám se to zdá? Já bych asi s tím souhlasil, Dylan Gunter, ještě bych dodal, skvělý střelec. V Utahu to mají postavený tak, že je to vlastně poprvé, co jsou v playoff, oni se jako odřezávají od té historie Arizony a Phoenixu. A myslím, že v téhle sérii jako se zrovna ukáže to, o čem jsme tady mluvili, jakože Vegas můžou z toho systému jako vytěžit, protože Vegas za mě jsou velmi silný tým. Jako i si myslím, že by měli mít po základní části víc bodů, než nakonec uhráli. Ale jim to vlastně v podstatě stačí. Oni vyhráli svoji divizi a mají tu cestu jako nalajnovanou jak dál. Vyměnili trenéra. To si myslím, jako, že taky bude mít svůj hlas v kabině. Ty se moc nedělá takhle brzo před... No, jako 14 dnů před playoff a přijde tam takový zkušeňák, jako je Tortorella, jako, byť teda už je jako vyklidněnější než ten Tortorella, který býval. A... Jaký jsem zažil. Jo? No tak rovnou pojď. Ne, tak to je... Vlastně Rangers vlastně po 6 měsících mě vyměnil jako pryč z 3letý smlouvy, tak on má prostě svůj osobitý styl, samozřejmě byl to dávno, teď už možná trošku jako víc vyklidněný a i
jako ten tým, do kterého přišel, vlastně je tým, on to i o tom mluvil na různých tiskových konferencích, že ta kvalita toho týmu je prostě vysoká, že on tam nepřišel dělat žádnou revoluci, že prostě chce těm hráčům vytvořit podmínky a je zkušený dost na to, aby věděl jak a aby prostě v tom playoff podávali co nejlepší výkony. No. O tom to je a uvidíme, třeba to zrovna bude dobrý tah a to, co se mu vlastně na druhé straně, k tomu se dostaneme, nepodařilo ve Philadelphii, tak se podařilo třeba zase hnedka v první sezóně Ricku Toketovi, který tam přišel. A celkově ta série, už jste o tom mluvili, zkušenost na straně Vegas a to mládí vlastně, nebo prostě ty kluci, který v té lize už pár let jsou a tak, jak vlastně ještě z organizace Arizony, vlastně Phoenixu byla dlouhý leta dole, tím pádem draftovali hodně nahoře, takže vlastně postavili to, mají to postavený na těch high draft pickách a ty kluci prostě dorostli do těch rolí a teď se to začíná ukazovat a vlastně různě to ještě doplňují zajímavě prostě zkušenýma hráčema i mladejma jako Peterku třeba, že udělali z Buffalo loňský léto a dal 25 gólů. Prostě je to ofenzivní tým, bude to takový živej hokej a uvidíme, ale furt si myslím, že ta výhoda bude na straně Vegas. Když se podíváme na Vegas, na jejich brankářský duo, tak tam v mých očích to nezbuzuje úplně jako největší sílu v rámci všech těch sérií, že bych jako si řekl, ano, tady Vegas nejlepší brankářské duo. Úplně ne. Jak to vidíš ty, Romane? Je to nějaká možná slabina Vegas jako toho týmu jako takového? Jako když budeme hledat slabou stránku Vegas, tak asi řekneme brankáře, tam je Carter Hart a je tam Adin Hill. No ale s Hillem zase vyhrál už jeden Stanley Cup. Jo. Takže kdybychom měli hledat, jako co je nejslabší stránka Vegas, tak asi bychom řekli brankáře, ale jestli je to taková slabina, že by kvůli tomu nezvládli sérii prvního kola s Utahem, si nemyslím. Pojďme k poslední sérii na západě a tady se můžeme chvilku zastavit, protože Edmonton Oilers vyzve Anaheim Ducks a Edmonton prostě chce Stanley Cup. Ono chce teda vždycky, jo? Ne, že bych to byl nějaká novinka pro rok 26, ale Edmonton prostě už jako potřebuje v podstatě ten Stanley Cup, ať už v téhle nebo v té následující sezóně. A my jsme se, než jsme začali natáčet, tak jsme se s Alešem bavili o tom, že Edmonton je na tom velmi podobně jako Florida, která se letos už nedostala do playoff, protože taky má nahráno 300 zápasů za poslední 3 roky. A ta únava se tam musí nějakým způsobem projevit. Na druhou stranu, když máte jako v týmu nejlepšího hráče na světě a někoho, kde je možná druhý, možná třetí na světě, tak musíte mít ty nejvyšší cíle. Bavíme se tady o tom jako ve Forčeku pravidelně, že prostě Edmonton musí cílit nejvejš. Jestli ale něčím nejvejš úplně necílí, tak je to podobný téma jako u Vegas, brankářská jednička a případně brankářská i dvojka, podle toho, jak to berem. A pak ten secondary scoring, vlastně ta druhotná část toho týmu, která ale druhotná vůbec není, protože je potřeba velmi stejně jako právě ten McDavid s Draisaitlem. Jakým způsobem podle vás se povedlo poskládat to, aby Edmonton skutečně jako přes ten Anaheim přešel a případně došel až znova do toho finále? No tak Anaheim zase tým, který je tam zpátky v playoff. Velmi podobný, bych řekl, jako případ jako Utah. Spoustu mladých hráčů nadraftovaných v organizaci prostě se prostě dostali do těch rolí, kdy jsou klíčoví a rozdíloví hráči. A taky skládají to plus dobrý trady udělali, vlastně přivedli zkušení hráče, zkušeného trenéra, jo, jako samozřejmě jednoho z nejzkušenějších vůbec. A ten progres je tam vidět a na druhou stranu Edmonton neměl úplně dominantní sezónu, prostě bylo to takový jako nahoru dolů. Nakonec vlastně nevyhrál divizi, bude hrát no, prostě ze druhého místa. A otázka je, co Leon Draisaitl, jak na tom je zdravotně, že jo, což je velká otázka teďka předtím i co se týká potenciálních šancí dalších. Jo, Edmontonu. Dá se říct, že to nejde? Tak bude to stát a padat s tím, jestli se prostě uzdraví zpátky. Je to takový tak důležitý článek toho týmu. Možná stejně důležitý, jako je McDavid. A uvidíme, co ty kluci jako potom dál, jak jsme se bavili o tom sekundárním scoringu. Prostě to je to klíčový v tom playoff a za ty poslední 2 roky celkem se jim to jako dařilo, že jo, je tam Hyman,
Jo, je tam Nugent Hopkins, prostě tyhle ty kluci teďka musí to převzít a nejenom oni, ale i ty další musí pomoct prostě tomu, co mají v té špičce, protože jinak tu sílu, taky se samozřejmě Anaheim bude se snažit eliminovat tyhle hráče, jo, tak musí jiný se ukázat. A to je ta síla těch týmů v playoff a pak, když se jim to podaří, tak si myslím, že postoupí přes Anaheim. Přesně jak říkal Aleš, Anaheim to má dobře poskládaný to stáří mládí, mají tam Jacksona Lacomba, mají tam Leo Carlsona, mají tam ale i posilu ze Rangers, která přišla na začátku sezóny. Jakým způsobem pro tebe je Anaheim v nějaký možná pozici takového černého koně? Nebo vůbec? Nebo bys označil za černého koně na západě někoho úplně jiného? Já bych označil ty Vegas, jak jsem říkal. Můžou potrápit Edmonton. Tak si se ptal, jestli Edmonton udělal nějaký krok od loňska k tomu, aby získal Stanley Cup. On potřebuje prostě vyhrát o sérii víc než v předchozích 2 sezónách. Tak myslím, že otázku brankářů teda jako vůbec nevyřešili. A tím, že tradovali s Pittsburghem, tak si prakticky vůbec nepomohli. Že by byl nějaký velký příchod, ten taky jako nebyl. Ta obrana je dost podobná. Takže jako jestli oni chtějí dojít až na samý vrchol, tak si myslím, že ten tým jako nevylepšili. A pokud ho chtějí vylepšovat, tak na to mají kolik? Teďko vlastně už jenom 3 roky, že jo? Nebo 2. Jak podepsal Conor McDavid, dal jim slevu a řekl do 2 let, prostě tady chci Stanley Cup a když se to nepovede, tak velmi pravděpodobně půjde jinam. No a teď tady na druhé straně máš takhle jako zajímavý namixovaný tým, kde jsou fakt jako ty mladí kluci, o kterých jsme mluvili. Katr Gauthier, toho jsme taky nemenovali. Takže jako bude to velmi zajímavý. Taky bude zajímavý, jak budou rozhodčí pískat, protože McDavid si vlastně pořád stěžuje na to, že je na něj spousta jako zákroků, které nejsou odpískaný. Takže budou vytvářet určitě nějaký tlak na to, aby se pískalo skoro všechno. No a zásadní teda je, jestli to bude hrát McDavid, nebo teda jestli to bude hrát Draisaitl nebo nebude. To je prostě jako, jak říkal Aleš, na podobné úrovni, jako je McDavid. Takže ten, když nebude, tak to bude průšvih. Může být. Na druhou stranu, mně přijde, že jestli jeden hráč v dresu Oilers udělal jako krok dopředu od poslední sezóny, tak je to Evan Bouchard, který jako byl výborný loni, ale letos teda jako ustřelil úplně neuvěřitelným způsobem. Seděli jsme tady někde, nebo na začátku sezóny, prostě byl pod obrovskou palbou kritiky, že dělá chyby, že prostě to není už, že ho neměli podepisovat za takový peníze a že to prostě nebude. No a on potom prostě se zvednul tak, že je to největší kandidát vlastně na Norris Trophy, pravděpodobně jí získá. A vlastně na té úrovni těch backů, jako je Quinn Hughes, Makar a tyhle, prostě je to další z těch zásadních prostě hráčů pro ten Edmonton. A samozřejmě ty hráči musí hrát na tom nejvyšším levelu, který umějí a zároveň se k ním přidat ty další, aby měli šanci prostě jít daleko. 2 roky se jim to podařilo, ten 3. rok už bude těžký, viděli jsme to vlastně Florida už jela ten 4. rok a víme, jak to dopadlo. Jo, takže oni už těch šancí moc jako mít nebudou. A uvidíme. Furt si myslím, že jsou silní a že ještě zvednou ten level ty svojí výkonnosti a přes Anaheim postoupí a uvidíme, co dál. Pojďme na východ. Mně dokonce přijde, že letos je ta východní konference trochu zajímavější pro moje oko, teda aspoň nevím, jak pro vaše, že vlastně se tam setkávají proti sobě týmy, který nějakým způsobem aspoň jako psychicky dlouho chyběly tyhle ty série, že vlastně jako jsme se dlouho těšili, že tyhle ty 2 týmy si v playoff proti sobě zahrajou a teď se to konečně povedlo. My jsme se tady dívali včera na statistiku, kdy naposled se střetl Buffalo Sabres s Bostonem Bruins v playoff. Tipnete si, kdy to bylo naposledy, jakým roce? No, muselo to být určitě ještě 90. letech. Na přelomu tisíciletí bych si tipnul. Byla to předposlední série Buffalo, která byla ještě v playoff, takže 15 let zpátky to bylo. Samozřejmě Buffalo prohrálo tehdy, ale mně přijde, že to je ještě přesně mnohem, já jsem taky typoval 90. let, 93 třeba, že to mohlo být. Ne, bylo to relativně takhle nedávno, i když nedávno, 14 let absentovalo Buffalo v playoff, takže pro ně to byla strašně dlouhá doba vlastně tohleto. Teď to tady konečně máme, Buffalo versus Boston. Já to vidím jako zápas Tage Thompsona a přátel versus David Pastrňák a jeho svět. Protože Davida Pastrňáka od Morgana Geekyho, což je vlastně druhý hráč bodování, tak dělalo 30 bodů, což je velmi propastný rozdíl a vlastně nemít Pastrňáka, tak si myslím, že Boston se plácá někde hodně mimo hranice playoff.
Ale je tam, mají Pastrňáka, dostali se tam. Teď mají i vlastně jako jeden z těch pozitivních bodů v rámci sestavy Bruince jmenuje i Jeremy Swayman, což je hráč, který má zkušenosti z playoff, vydrží pod tlakem. Jak vy vidíte tuhletu sérii? Může Buffalo uspět, i když jako odhlídneme od toho, že prostě je 14 let, OK, to už je historie. Ale teď mají prostě dobře poskládaný tým. Tak můžou uspět se svým hokejem proti Bostonu, který má taky, ale úplně diametrálně jiný styl hokeje než Buffalo. Může? Ať začne Aleš, to je jeho tým. No tak já jsem v první řadě rád, že Buffalo postoupilo po letech do playoff a když to půl sezony nevypadalo, že k tomu dojde, tak prostě něco se tam stalo v tom týmu. A Co řekli, že stačilo? Co ten tým nakoplo a vlastně když jsme tam byli v lednu a bavili jsme se s trenérama, tak říkal, že prostě ty kluci dali pár zápasů dohromady. Ta hlava dělá hrozně moc a začali si věřit a oni furt za ty leta vlastně věřili v tu kvalitu těch hráčů, který tam mají a že prostě se to otočí a vlastně od půlky sezóny bych řekl, jestli nebyli nejlepší vlastně ze všech, tak velmi vysoko. No a samozřejmě ten postup, je tam velká euforie teďka, že to sleduju po těch letech nepostupu a myslím, že to není rozhodně jenom o tom Snovi. Je tam samozřejmě klíčový článek té sestavy, ale ta hloubka toho kádru Buffalo, kterou ještě jako posílili si na postech, který měli pocit, že potřebují posílit na vlastně u závěrce přestupů, tak ten tým je hrozně hluboký, jak se říká, a hrozně silný vlastně ve více rozřadách. Jo. A to si myslím, že může hrát jako velkou roli, když ta série se třeba protáhne. V Boston přece jenom spolíhá na pastu, spolíhá na to, že on vlastně to on Geeky a já nevím, Charlie McAvoy a tyhle kluci moc, Pavel Zacha, výbornou sezónu, že jo, velmi jako klíčový hráč pro ně. Ale myslím si, že ta šířka toho kádru a ta kvalita toho sekundárního scoringu, o kterém jsme mluvili předtím, bude na straně Buffalo a uvidíme. Třeba to tyhle kluci z Bostonu jako ukradnou tu sérii. Teďka přemýšlejí samozřejmě o tom, jak eliminovat ty jednotlivé stránky silný těch soupeřů a uvidíme. Na to se moc na to těším, na tu sérii a vlastně favorita žádného nemám tady v té sérii. Já rovnou se zeptám ještě na jednu věc v rámci publika vlastně v Buffalo, protože za první 14 let se na to těšili, OK, už tohle téma nechme, ale vlastně oni dovedou vytvořit tu neuvěřitelně elektrizující atmosféru i v té základní části, že to není jenom jako playoff mod a vlastně v tu chvíli se zapnou vlastně to publikum. Co pro vás, jako když jste hrál Buffalo, co pro vás bylo vlastně to nejlepší úplně? Protože já vím, že tam se vrátila jedna velká tradice, která tam byla, tuším, ještě za vás, a to byla vzkazy. Vlastně, že se vylepují na stěnu arény, se vylepují teďko vzkazy vlastně těm hráčům a ty hráči je vidějí, když chodí vlastně do té šatny. Tak bylo to i za vás tohleto, nebo jste tam měl jinou tradici? Myslím, že úplně zrovna ne, ale samozřejmě Buffalo jako město je prostě ve srovnání s těma ostatníma městama, kde se hraje prostě menší a ta komunita je prostě přátelštější a je si sobě blíž. Je prostě Sabres a Buffalo Bills, americký fotbal, jsou prostě modly, tam jsou jejich týmy a vlastně celé město se staví jako za ně a ten kontakt je tam mnohem intenzivnější mezi těma hráčema a vlastně fanouškama i jako mimo stadion, jako v civilním životě a tak. A proto oni dokážou, vlastně, když vidí, že ten tým tomu dává všechno, tak prostě dokážou vytvořit tu atmosféru, kterou vidíš pak a cítíš nejenom na tom stadioně, ale i mimo ten stadion. Jo? Že prostě celý se to semkne a to si myslím, že je velká síla, že jim to může hodně pomoct té sérii. Já to jenom podepisuju, jako mimo stadion, protože já jsem tam zažil nějaký série Buffalo, playoff, už je to teda taky dlouho, ale já si normálně mám spojený vůni, protože ty lidi přijedou s autama na parkoviště, otevřou tam kufry, vyndají grily a začnou grillovat. To je prostě obrovská party, tam to všude voní po smaženém mase. A jako je tam fakt jako neuvěřitelná atmosféra i před tím stadionem. Takhle jsem to tam zažil a na to si budu jako navždycky pamatovat. Romane, když mluvíš o té vůni, o všem tom okolo, tak vlastně v Buffalo vy jste hrál docela dlouho. Jakým způsobem to pro vás byla ten úzký kontakt s těmi fanouškama? Zkusme to nějak jako konkrétně popsat. No tak potkávali jsme fanoušky vlastně všude.
A co mě zaujalo, že ty fanoušci, byť ten tým jako svůj milujou, tak jako nikdy tě jako neotravovali, jo, když to takhle řeknu. Jo, prostě zeptali se, vždycky tam byla taková jako přátelská atmosféra, respekt jako k těm hráčům. A funguje to vlastně i u Buffalo Bills toho týmu a vlastně ta komunita celá, to město je sportovní, vlastně ten market, jako lidi tam tvrdě pracují, prostě potom mají ty svoje sporty, kam se jdou, který podporujou prostě a který milujou a ve chvíli, kdy se jim daří, tak samozřejmě je tam v tom městě euforie a je to znát prostě všude, jdeš do jakýkoliv restaurace, do jakýkoliv obchodu, všude je prostě Sabres, Bills, všechno prostě. Takže jak jsem řekl, tohle si myslím, že může být jejich výhoda a jenom doufám, že kluci, že to jako udržej, že Lindy Ruff je trošku jako připraví tak, aby tyhle věmy třeba zvenku byli schopni eliminovat v rámci té série, protože je čeká opravdu jako těžký tým. Jsem zvědavý, jak budou schopni eliminovat vzájemnou rivalitu Tampa Bay a Montreal, protože tam je pojí jedno silný jméno a to je Marty St. Louis, který je na lavičce Montrealu. Marty St. Louis samozřejmě je úspěšný hráč Tampa Bay Lightning. Co pro vás je takovým klíčovým momentem této série? Protože tady skutečně jako tady asi není moc čeho jiného brát, než že Tampa Bay veteráni, Montreal mladíci, kteří, no tam nejsou žádní mladíci, ale jako vlastně takový tým, který jako delší dobu v playoff absentoval a ty hráči hlavně, kteří za Montreal teďko hrajou, tak nejsou úplně jako protřelí tím playoff hokejem. Tak co pro vás je takovým jako hlavním bodem této série, Romane? Pro mě zkušenosti, to asi je to, co dělí Tampu a Montreal. Hlavně zkušenosti, tady bych to tady jako hodně zúžil na brankoviště, protože Vasilevský má fantastickou formu v téhle sezóně. Uvidíme, kdo bude chytat na druhé straně, kdo dostane šanci být jedničkou. Ale bude do Beše? Může být, ale taky záleží prostě na tom, jak zvládnou ty první zápasy, nebo první třetinu vlastně třeba v Tampě, jak to dopadne, protože může dojít ke střídání brankářů. Jako bude třeba, aby Montreal přežil ty první zápasy v Tampě. Tampa má výhodu domácího prostředí a opravdu jako spoustu skvělých hráčů, který už si říkal, jsou starší, ale jako podívej se, kde je Kučerov, kolik měl zase bodů. Jo, je tam Braden Point, je tam spousta dalších. Tuhle sérii jako vidím pro Tampu, jakože, že ji vyhraje v nějakých 6 zápasech, že do 7. to nepůjde. Myslím si, že Tampa jako ve východní konferenci půjde hodně vysoko. Jak se vám, Alši, líbí hokej, který produkují v Montrealu? Protože Montreal, pro mě je to něco pro mě jako Buffalo. Hrozně dobře se mi na ně kouká. Hrozně pěkný hokej vlastně hrajou. Akorát si to nedovedu úplně představit v tom playoff režimu, kdy skutečně Tampa zavře prostě autobus a jako nikoho tam nepustí. No tak to uvidíme. Tam vlastně oni, už Marty St. Louis, když tam přicházel, tak chtěl tu hru zjednodušit a prostě chtěl to založit všechno na bruslení forechecku a vlastně to je to, co produkujou. Mají velmi šikovný jako prostě hráče, bodový střelce, prostě ten tým je velmi silný, jako je nevyzpytatelný, jo, pro mě klidně, já bych se nedivil, kdyby tu Tampu třeba nakonec vyřadili, jo, ale pořád ta Tampa je, jak jste říkali, prostě zkušenější tým a má tam ty hráče na tyhle ty momenty, který už si tím prošli. A vlastně i si tam jako přivedli zpátky loni hráče, prostě, který znali a který prostě věří, že by jim jako pomohli. Tak i mladí hráče tam mají jako velmi šikovný, tak uvidíme. Rozhodně Tampa je favorit, ale nedivil bych se, kdyby zrovna tato série jako skončila prostě nějakým upsetem jako v prospěch Montrealu. Velmi zajímavá série. Je ta třetí na východě. Carolina versus Ottawa. Carolina je, už jsme se tady s Romanem o tom xkrát bavili, je prostě ten tým, který jako něco mu chybí, aby se dostal o ten jeden krůček ještě dál, aspoň do toho finále, aby jako ne třeba to vyhráli, to jako je taky jako bonus, ale aby aspoň do toho finále došli. Je teďkonc jejich čas, vzhledem k tomu, že ten východ je skutečně našlapaný teda, tak je teďkonc ten jejich čas, nebo si zase budou muset bohužel počkat a Ottawa je společně s Brady Ketchukem jako přejede a bude hrát takový ten nepříjemný štiplavý, kousavý hokej, kterým se prezentovali v základní části. Tak bude to Carolině takzvaně chutnat? Ale já si myslím, že Carolina to teď paradoxně bude mít nejtěžší za poslední 3 roky v prvním kole, protože oni vyřadili
předloni Devils, loni Islanders a nebyly to pro ně těžké série. Letos jako narazí na tým s divokou kartou, což jako může evokovat, že to bude jednoduchý, ale jako Ottawa hraje velmi dobrý hokej. Dokonce na The Athletic jsem četl, že kdyby nepostoupili do playoff, tak to bude jeden z nejlepších týmů, který se kdy nedostal do playoff. Jo. Navíc už jsou dlouho přepnutí do toho módu, že prostě museli vyhrávat v závěru zápasy. Když pominu ten poslední týden, kdy už si mohli dovolit v posledních 2 zápasech šetřit všechny svoje opory, ale do té doby oni prostě byli v režimu, že museli vyhrávat. Oni už hrajou playoff prostě poslední 2 měsíce. A nebude to s těma Carolina mít vůbec jednoduchý. Protože ten tým jako opravdu na to, že jde ze druhé divoké karty, bude složitý. A jestli prostě za poslední 3 roky v těch prvních kolech má mít Carolina nějakého nejtěžšího soupeře, tak je to právě Ottawa. Co pro vás, Aleši? Sadil byste si na Ottawu? Tak přál bych jim to. Carolina, vlastně ten jejich styl i jako skládání toho týmu a jeho, že prostě nechají si odejít Martina Nečase, který jinde se stane prostě elitním hráčem, mohli ho mít prostě za dobrý peníze podepsanýho, něco tam prostě nefungovalo, možná, že nechtějí tyhle ty hráče jako rozdílový mít, ale možná, že je to zrovna ten element, který tomu týmu chybí, aby potom jako se přehoupl přes ten vrch. Jo, a myslí si, že prostě mají jich dost a vlastně to je takový tým, který to jako rozprostírá víc, co se týče třeba ice time, jako do vícero těch line oproti jiným týmům, který to jako naloží na ty klíčové hráče a pak tam je velký skok jakoby do té druhé části té sestavy. A nevím, no, uvidíme, ale mohli jsme kritizovat za to, že si Martina Nečase tak, jak hraje a neudrželi si ho, ale oni znovu vyhrajou tu konferenci. Jo. Prostě ten hokej, který produkují pod trenérem vlastně Brindamurem, tak je velmi podobný tomu, jaký on byl sám hráč. Jo. Prostě důrazný, jednoduchý hráč, nepříjemný. Jo. Prostě na tom to mají postavený a Ottawa jako velmi podobný styl. Uvidíme taky, no, bude to taková urputná série. A nakonec si myslím, že ta Carolina tohle to zvládne a že postoupí, byť bych to přál spíš Ottawě. Jen by to nebyla taková série se sweepem 4-0. No, ale mně to přijde takový, že Carolina, mluvili jsme o těch hvězdách, mně přijde, že Carolina má největší hvězdu na střídačce, jako v roli trenéra. Protože když vezmeš ty hráče, kteří jsou nejlepší, jsou to skvělí hráči, ale nejsou to takový ty prvoplánový hvězdy. Jo. Svěčnikov, Aho, Jarvis, skvělí hráči, ale nejsou to úplně jako hvězdy, po které každý sáhne. Jaccob Slavin, jeden z nejlepších defenzivních obránců, který v NHL je, ale když by si měl jmenovat 10 obránců, jako těžko si na něj vzpomeneš. Jo. Takže ten tým má hlavní hvězdu na střídačce a uvidíme, co jim naordinuje, ale fakt jako tohle je série, že si myslím, že opravdu může Ottawa hodně potrápit. Já jsem právě ještě bych tomu doplnil, že je možný, že oni to vlastně vůbec nechtějí, tyhle ty hráče, jo? Že oni prostě na tom volném trhu, kdy vlastně věděli, že už Martin Nečas už tam není, Rantanen vlastně smlouvu neprodlouží, tak vlastně oni nejdou po těch jako top hráčích typu Marner, jako který by, jo, a radši si počkají prostě na toho Eaglerse Dána, který tam přijde, který mnohem víc jako líp zapadá do toho systému a do toho hokeje, který pod Brindamurem prostě chtějí hrát. A vlastně on měl svou sezónu, udělal 70 bodů, prostě asi, jo, ale vlastně možná, že nechtějí ty typy odskočených těch hráčů a chtějí to poskládat víc jako by týmově, jo, ale zatím ty poslední roky vždycky tam něco jim chybělo a otázka je, jestli jim to bude chybět znovu letos nebo ne. Tak uvidíme, co bude chybět v poslední sérii, protože se vrací rivalita ze 70. let. Pittsburgh versus Philadelphia. Jestli u nějakého týmu jsem teda měl takový ten otazníček, jako zda vůbec se dostane letos do playoff, tak to bylo teda zrovna u Philadelphie. A ještě možná větší otazníček byl u těho Pittsburghu, u kterého jsem si říkal, OK, tam už prostě jako není z čeho moc brát. Tam prostě jako ty hráči jsou jako dobrý, je tam pořád Crosby, je tam pořád Malkin, ale Malkin už dávno není ten hráč, který bejval. Ještě vytradovali si v průběhu sezony brankáře, aby to jako nebylo toho málo. A nakonec stejně se to povedlo a jsou tam jako jak jeden, tak druhý. Pro mě je docela zajímavý vidět vlastně tu sérii, protože jako ta série bude asi hodně nabitá jako emocema, už vzhledem k té historii těch obou týmů.
bude zajímavé i pro českého fanouška, protože jednak tučňáci jako skrz Jaromíra Jágra jsou tady samozřejmě jako populární, ale ve Filadelfii máme Dana Vladaře, který se teď už jako zdá se etabloval jako jednička. A trenéra, přesně tak. Máme tam, teď mi vypadlo jméno, Jaroslav Sejkovský, děkuji, měli jsme ho jako hosta ve Forčeku. A teď vlastně to může dojít do 7. zápasu. Každý zápas může dojít do prodloužení. Všechny ty zápasy můžou být jako maximálně o 1 gólu, anebo ne. Nebo to může být celý jako všechno na jednu stranu a 4-0 a nashledanou za 7 dní. Romane, jak to vidíš, tuhletu sérii? Bude to jedno nebo druhý, nebo ještě máš nějaký typ mezi? Ale na začátek chci říct, že klobouk dolů před Pittsburghem, protože když jsi se před sezónou díval na všechny prognózy, tak Pittsburgh byl u většiny odborníků na 30. místě strašně daleko za playoff. A oni se tam dostali prakticky jako skoro v únoru, už to vypadalo, že tam budou. Takže jako klobouk dolů před tím, že ta velká trojice hráčů, který spolu vstupují do 16. playoff, jako to je neuvěřitelný. Malkin Crosby Letang, jako klobouk dolů před nima. A jako vyhecovaný pensylvánský derby z Filadelfii, myslím, že to bude jeden jakoby z těch třešnička na dortu v těchto sérií. Je to prostě vyhecovaný, dá se to dojet autem tahle vzdálenost, takže fanoušci z jednoho týmu do druhého, který se nemají rádi, můžou jako za pár hodin dojet. No a jak to dopadne, vlastně jsou noví trenéři na obou dvou stranách, že Dan Hughes a Rick Tackett. Tackett je jako zkušenější a zrovna s Pittsburghem došel 2krát ke Stanley Cupu jako asistent, takže má i taky hodně nakoukaný tyhle hráče, který on dobře zná. Bude to zajímavá série, ale kdybych jako měl říct, jak to dopadne, nevím a tipnul bych se, že to bude na 7 zápasů a že by to mohla být ozdoba, jako co se týká napínavosti té série prvního kola. Aleši, za vás, když se zaměříme na ty 3 hráče na ty v dresu Pittsburghu. Malkin, OK, tam už jako je jasný ten decline maličkej. Pak je tam Crosby, stále jako špička NHL, co se týče jak bodů, tak prostě toho lídrovství. Ještě samozřejmě tam ten příběh Sid the Kid, už to dávno není Kid, že jo. A pak tam máme ještě toho Letanga. Co pro vás je vlastně tím klíčem úspěchu? Jak to, že se vlastně Pittsburgh dostal jako vůbec do playoff? Já bych nezapomněl ještě na Karlssona, jako, že to je prostě další z těch elitních jako hráčů, který v tom playoff zrovna jako můžou prostě být velmi rozdílový. A zrovna i tady ty 3, o kterých jsme mluvili, prostě na nich to stojí a padá, jako nejenom na tom ledě, ale i všechno, co se děje v tom týmu okolo. Já si myslím, že ten Pittsburgh, i když se od něj moc neočekávalo, tak vlastně Dan Hughes, trenér, vlastně novej, mladý, tam přines tam nový vítr, novou energii a s ním přišlo i pár hráčů, který znal vlastně ze svých dřívějšího působiště a ty měli skvělý sezóny tam. No. Takže uvidíme, jako asi ta výhoda je furt na straně toho Pittsburghu, protože tyhle hráči prostě dokážou se na to připravit a na druhou stranu Philadelphia znova v euforii, po letech jsou v playoff, že jo, to, co, jak jsme o tom mluvili u Vegas, že to, co se Tortorelovi nepodařilo ve Philadelphii za 3 roky vybudovat, tak tam Tackett prostě přines jako za 1 rok, byť ten tým není o nic silnější, jo, prostě jiný přístup, jiný hlas a ty kluci prostě na to slyší, přivedli Zigrase, že jo, velmi talentovaný prostě kluk, jedny z nejlepších dovedností vůbec v lize, který už trošku upadal v Anaheimu a nebáli se ho přivést do týmu, že ta Philadelphia vždycky byla braná takový jako ostrý, tvrdý tým, který moc tady ten skill, jako, ale teďka vlastně vypadá to, že se to mění, mají tam mladý hra Mičkova, že jo, tyhle ty kluci měli výborný sezóny tam. A prostě uvidíme, taky město za ním bude stát, protože Philadelphia je skvělý sportovní město. Bude tam euforie, je to, jak se o tom mluvilo tady, je to vlastně bitva o Pensylvánii, jak to říkají. Jsou tam prostě propojení těch 2 organizací, personální tam je z té historie a ty série Pittsburgh, Philadelphia byly s tím ozdobou jakýkoliv playoff, tak tam hráli jakýkoliv hráči, takže já čekám prostě krásnou sérii, těžkou, ale netroufnu si predikovat, kdo jako to vyhraje. Možná trošku výhoda bude na straně Pittsburghu díky té zkušenosti, ale těším se na ní moc na této sérii.
Jestli mě paměť nešálí, tak v nejvyšších patrech managementu Philadelphia je váš dobrý známý, Danny Briere. Je to člověk, u kterého je vidět ten jeho rukopis, co měl na ledě. Předtím tak je vidět i v té manažerské roli. Je to jako takový přímý člověk. Já jsem ho vždycky vnímal jako takového 20, jako druhýho centra vlastně, který jako bude vždycky trošku v pozadí, tak je to i teďkonc, nebo je to úplně jiný člověk? Dneska tenkrát dva centry a oba dva jsou generální manažeři a dneska. A vedou si rozdílně. Vedou si trošku rozdílně až do téhle sezóny, že jo? Do té doby jako Philadelphia taky vlastně pod Danny Brierem se vlastně hledali tu cestu, jak se dostat vlastně, jak ten tým vybudovat, aby bojoval o playoff a byl tam. Porazil se jim to až v letošní sezóně. Možná, že ten rukopis tam jeho trošku je, že začali přivádět možná trošku víc těch dovedností než ty síly a jo, že je to vidět na tom tradu pro Zigrase, vlastně na tom Mičkovovi. Tyhle ty kluci prostě jsou šikovní, nejsou to žádný prostě jako velký tvrdáci, ale rozhodují ty situace na přesilovkách a prostě mají ten skill, ty dovednosti na hodně vysokém levelu. A to je možná to, protože on byl velmi podobný hráč Danny a asi vidí, jako vnímá to důležitost těchto rozdílových hráčů, ale uvidíme, jestli ty kluci prostě v tom playoff, až se zase zvedne ten level trošku té hry a toho nasazení celkového, tak jak se budou prosazovat, ale dále to nejsou jenom tyhle ty. Jo, tam ta Philadelphia to staví už delší dobu, má tam i ty vynikající hráče na obě dvě strany, jako je typy, třeba Owen Tippy, vynikající sezon, který to i jako umí přitvrdit, prostě jsou tam výborní beci, zkušený, takže uvidíme, no, ale furt si myslím, že ten Pittsburgh na konci to utrhne. Bych se vás měl zeptat na to, na kterou sérii se těšíte nejvíc, tak asi dostanu 8 různých odpovědí od vás obou, takže na to se ptát nebudu. Spíš se zeptám jako tak na závěr na to, u kterého týmu vás nejvíc mrzí, že se nedostal do playoff, protože když se tam na největší zklamání, tak tam asi ta odpověď bude jednoznačná. Tam jako asi Toronto bude hrát prim, jako v rámci toho, co je vlastně nejvíc jako zklamávající tým v letošním roce. Nicméně, určitě u nějakého týmu máte takový ten jako ta je škoda, že tam není. Tak který by to byl za vás? Je víc, jako, tak určitě na první důvod mě napadne ta Florida, která prostě dvakrát za sebou to vyhrála a teď si playoff vůbec nezahraje. Takže na východě Florida, no, a na západě vlastně ani nevím, jestli je tým, u který bych si řekl, ježiš, co mě mrzí. A na západě asi ne. Co za vás? Ale já bych spíš jako ještě řekl k tomu vlastně ta vyrovnanost těch všech týmů, když jdou do nový sezóny, že jo, v playoff není Winnipeg třeba, který loni vyhrál prezidentský trofej, jo, není tam Rangerský, jako 2 roky zpátky vyhráli prezidentský trofej, jo, že ty okna prostě se jako mění velmi rychle, že se udělá pár změn v tom týmu, že z Winnipegu odejde ten Ehlers, pak je tam něco chybí, nakonec to nemají, jo, Rangers prostě začnou přestavovat ten tým, najednou tam nejsou, jsou vlastně úplně na chvostu. Jo. Florida, to mě mrzí samozřejmě nejvíc, protože já v tuhletu dobu jsem vlastně tam jezdil na to první, druhý kolo. Letos díky tomu možná nepojedu, ale tam si myslím, že je to jenom to sezónní vypadnutí, protože ty klíčoví hráči, kterým prostě nehráli půl sezóny a pak půlku sezóny, tak jsou tak důležitý pro ten tým, že ten zbytek toho týmu si s tím jako nedokázalo v té konkurenci obrovské poradit a myslím si, že příští rok, že letos budou mít tu delší pauzu, vylejčí se ty hráči, potrénují, vlastně připraví se znovu na tu sezónu, příští rok zase budou patřit mezi jednou z favoritů. Za mě na východě ten tým, který byl skutečně jako ze skla a rozpadal se v průběhu celé té sezóny, tak je New Jersey Devils, který samozřejmě mají jako jednoho z nejlepších možná hráčů celý NHL Jacka Hughese, ale bohužel ten kluk prostě nedovede zůstat zdravý. No. A není to jenom kašlíček jako u mě, ale u něj to mnohem jako vážnější jako zranění, který jako tak nějak jako mu uždibávají z té kariéry, z těch prime years, který má jako zažívat jako hokejový hráč a je to hrozná škoda. Ne, že by to bylo jenom o Jacku Hughesovi, je tam i Nico Hischier, který taky jako si se zdravím jako užil svoje. Máme tam Dougieho Hamiltona, který taky jako to zdraví nemá úplně z nejpevnějších. Ale za mě je to určitě New Jersey na východě a Romane, musím ti sekundovat, na západě taky nemám jako tým. Ale možná je to proto, že když se podíváš na ty 2 konference a vidíš,
kolik vítězství tě na západě stačí k tomu, aby se dostal mezi tu osmičku a vidíš, že na východě jsou týmy, kteří těch výher mají jako daleko víc a jsou mimo playoff, tak tě to přijde takový jako nespravedlivý. Takový systém, jako nemůžeme na něj nadávat, jako je to tak, tohle. Můžeme na něj nadávat. No, ale tak to se nikdy nezmění, No, že jo? Jedině, že by byl nějaký play-in, třeba udělali nebo to. Takže jako spíše mi víc líto těch týmů na východě, který kdyby byli na západě, tak jsou úplně v pohodě v playoff, ale tím, že jsou na východě, kde jako se letos hodně jako urodilo a zadařilo, tak jsou mimo playoff, takže vlastně jo, Florida, Jersey, tyhle týmy, které tam jako těsně zůstaly zatím. No. Ještě jeden tým, kdybych teda měl z východu si přidat ještě jeden tým, tak Islanders. Islanders teda vyměnili trenéra taky na poslední chvíli, ale měli tam velmi zajímavý poskládaný tým. Ještě dlouho to vypadalo, že vlastně do toho playoff se nějakým způsobem proškrábnou, ale bylo by to na úkor Philadelphia a Pittsburghu, to prostě si nemůžeme nechat ujít tuhletu sérii. No. Tam samozřejmě velký zklamání teď jako v Islanders, ty se poušli něco podobného jako Vegas, vlastně výměnou trenéra na poslední chvíli, který tomu týmu chtěli dodat jako nějakou jako jiskru, to poslední postrčení prostě do toho, aby jako to uhráli a tam to mělo zase třeba opačný efekt, kdy nevím, kolik pod vlastně Petrem DeBoerem těch zápasů nakonec vyhráli, za těch nocích nebylo, možná žádný. A takže těm se tady ten tah jako nevyrazil, no a prostě ten závěr byl prostě tak vyrovnaný, že jako když tě potkali výpadky, tak si okamžitě z toho playoff vypadával, dlouhou dobu tam byl Columbus, že jo, po výhře, teda po výměně trenéra, měli neuvěřitelnou sérii, kdy jednu chvíli tam byli úplně jednoznačně, ale prostě na konci, když mají udělat ten poslední krok, tak prohrajou prostě 7 z 8 zápasů základní části na konci a tím vypadnou. Že jo. Prostě to na úkor zase jako jinýho, že jo, zase Philadelphia na to konto sám dostal. A takže ten závěr je vždycky hrozně náročný a někdo z toho vždycky vypadnout musí. A uvidíme, no. Já jsem si klepený, že to Islanders nakonec neuhráli, ale Na začátku tam byl Detroit, úplně v pohodě. Jako Detroit v lednu byl na prvním místě východní konference. A ten konec, jaký měli, to bylo naprosto zoufalé. Velmi tragický příběh tohleto Detroitu. Ale nebudu se vás ptát pochopitelně na to, kdo vyhraje Stanley Cup. To je taková otázka jako omšelář. Jo. Ale zeptám se vás na to, o kterém týmu se bude po prvním kole nejvíc mluvit. Ne nutně o tom, že by měl vyhrát Stanley Cup, ne nutně o tom, že by jako prošel tou sérií jako nůž máslem, ale který tým bude nejvíc jako in the talks po prvním kole Stanley Cupu. Edmonton. Bude se mluvit, a chápu, negativně i pozitivně. Tak nebo tak, ano, ano. Tak si myslím, že Edmonton. To je těžký, uvidíme. Já si myslím, že to bude některý z těch týmů, který předvede ten upset, jo, že prostě vyřadí papírově silnějšího soupeře, kterým se třeba předpokládalo, že půjde daleko. Kdo to bude, nevím, jako může to být Utah, může to být, já nevím, Montreal, jo, Ottawa to může být. Takovýhle týmy. Očekáváte ten upsetový prostě? No jeden upset určitě očekávám. Otázka je, v který to bude série a o tom týmu si myslím, že se pak bude mluvit. No, když říkáš, že se bude nejvíc psát, no tak to bude v nějakém kanadském vlastně městě, že jo? Protože nemáme tam ani jeden tým z New Yorku a nejvíc ten hokej se bude sledovat v Kanadě. Asi jo. Tak to je všechno z tohoto forčeku. Moc děkujeme za to, že jste se dívali, že jste nás poslouchali. My se zase přihlásíme s dalším dílem hned poté, co bude ukončeno první kolo playoff v NHL a podíváme se na druhé série, na druhé kolo v playoff NHL pro rok 2025-26. Já děkuji ještě jednou Romanovi, děkuji Alešovi za to, že tady se mnou glosovali vlastně sérii po sérii. Já děkuji. Za pozvání. A já doufám, že se bude na co dívat zase příště. Ahoj. Naschledanou.